Veronika Žilková a Vincent Navrátil, matka a syn, oba úspěšní herci a členové rozvětvené rodiny, ve které se neustále něco děje. Právě teď ve studiu Blesku. Veronika, Vincente, děkuji, že jste přišli k nám do studia. Děkujeme za pozvání. Musím začít tou absolutně nejaktuálnější věcí. Kordula včera oslavila 18. narozeniny, plno letos. Tak nejdřív bych se zeptal Veroniky, s jakými pocity se do takhle vypouštíte do světa, dalo by se říct. Dnešní ráno jsem se zbudila a říkala jsem, že to super, už nemám žádné malé dítě, už se mě nikdo nemůže ptát, co dělají moje děti, protože jsou dospělí a já už nejsem jejich tisková mluvčí. Tak mi aspoň řekněte oba dva, jak proběhla oslava, jestli můžu poprosit. Pingpongovým turnajem. Kdo vyhrál? Překvapivě, já jsem netušil o své vlastní matce, že je výborná pingpongová hráčka. Oh. A včera rozsekala mého bratra, myslím, že rozsekala i sestru, ale já jsem ji porazil. Přál Kordule i tatínek? Necháme některé věci bez odpovědi, ale ten turnaj vyhrál Damian, myslím. Já jsem vyhrál. Ty jsi vyhrál. Možná tam, já to je jedno. Ale hezky jsme vybrusili od té nepříjemné otázky. Je to nepříjemná otázka, tak je to, každýho to napadne, protože Kordula plnila sociální sítě fotkami z rodinné oslavy, byly se tam vy, Agáta, vaše děti, partneři. Je to nepříjemná otázka, Korv, jak ona se jedná o takhle ženatní téma a vzhledem k tomu, že ani jeden z nich není v místnosti, tak myslím si, že jsou věci, které ona potřebuje teď zřešit za zavřenýma dveřma a tady to je jedna z nich. A že ta fotka neexistuje, asi je simplicitní, se to řekne co? To slovo. Jaká fotka neexistuje? Petr říkal, že neexistuje fotka. Ne, já jsem říkal, že sociální sítě byly plný gratulantů. Protože ta fotka neexistuje. To přesně, jakože spousta fotek neexistuje, spousta činů se stalo, takže... A zároveň nestalo a existujou fotky. Dobře. Prostě my nebudeme odpovídat na tuto otázku. Jedno ženatní téma máme za sebou a musím se zeptat ještě na to druhý. Agáta nedávno oznámila svůj rozchod s otcem své dcery Rozárky, s Jaromírem Soukupem. Je to pro vás zklamání? No, rozhodně. Já myslím, že a ptal jsem se Veroniky taky. Aha, pardon. No, já myslím, že Vincent mluví správně, protože každé dítě, které jakoby nemá ten klasický klidný model tatínek, maminka, a děťátku, tak je to nějaký asi úplně nekomfortní. Je to zklamání pro všechny, pro ně dva, jako, ale prostě život je plný zklamání, ale... Oni se rozešli oba dva, takže tím pádem bychom to takhle uzavřeli. Není to zklamání na straně někoho konkrétního, ale obecně na tu situaci, jako každý rozchod je zklamání. Jo, nebylo to, někdo někoho opustil, ale rozpadlo se ten vztah. Rozumím. No, ještě přece jenom poslední otázku na tohle téma si dovolím. Agáta naznačila, že bude probíhat soud o Rozárku. My víme, že jediný, co my víme, že už několikátý den Jaromír si pro Rozárku normálně jezdí a večer jí vrací, takže toto již... A my teda ani jeden nejsme tiskový mluvčí, ani pana Soukupa, ani paní Hanichové. Já mám výhodu v tom, že já o tom je úplný prd, takže když se něco zeptáte, tak můžu jenom fabulovat stejně jako vy. To je krásná odpověď. my víte co, my tyhle věci jako nemoc neřešíme a co já vím, tak tento týden Jaromír má Rozárku pětkrát. Mm-hmm. Takže si myslím, že se oba dva snaží nějakou harmonii. Rodičovskou výchovu, se to říká. Já když mám Vincenta, já se furt dívám na něho, jestli to říkám správně. To je výborný, že já jsem se vlastně přehoupla do věku, kdy já se začínám bát svých dětí. Protože v době, kdy oni byli malí, tak já jsem furt hlídala, aby jako neřekli něco špatně. No a teď, jak já mám všechny děti po včerejšku dospělé, tak já se bojím, abych něco neřekla špatně, protože... Ale vy krásně říkáte, že špatně věci. Vy krásně říkáte, že nejste jejich tisková mluvčí, ale já vás znám jako takovou matku lvici v dobrém slova smyslu, ano. Která se o tu rodinu stará a o děti stará i v dospělosti. A pokud máte pocit, že se jim děje nějaké příkoří, znám to z vlastní zkušenosti, neváháte zvednout telefon a sjednat si pořádek a nápravu. Ale je rozdíl v tom za někoho bojovat a za někoho mluvit. Máma za nás úžasně bojuje, ale asi za nás nemusí mluvit. A už nechci. Dobře. Protože když třeba jim bylo 14 a někdo je šikanoval třeba tebe,
spolužák a na táboře, tak jsem přijela a v tom stanu jsem zjednala pořádek. A pak mě šikanovali ještě víc. Po právu naprosto. No ale dneska už jsme všichni kamarádi. Tak. Když zůstanu u těch vztahů rodiče a děti, tak já vím, že vy jste, Veroniko, Vincenta učila na herecké škole. Jde to vůbec zvládnout nebo skloubit roli matky a učitelky, protože obě dvě ty role vyžadují úplně něco jiného? Já jsem si vždycky myslela, že nejsem přísná a teď mi všichni vlastně vysvětlují, že jsem hrozně přísná. Ale ono to není, že bych... Já jenom, jak můj otec po mně vždycky chtěl 300%, tak já je prostě chci po svém okolí. Ale Vincentovo učení probíhalo velmi vtipně, protože já jsem... Od přijímače, kde jsem sedávala, věděla, že děti slavných prostě jsou trošku handicapovaný. Že rovnou ta komise se tak jako na ně dívá divně. A vlastně mají pocit, že... Chtějí zabránit nějaký protekci nebo nastřední z protekce, tak je vlastně radši tak jako... Lehce šikanují. Lehce šikanují. Jo, takže já jsem třeba byla u toho, když Aničku Slováčkovou nevzali na konzervatoř, nebo Anička Fialová měla hrozný problémy se dostat, protože prostě se řeklo, no, oni jsou z těch rodin a to. Tak jsem vlastně chtěla tomuhle tomu zabránit a naštěstí vlastně v té době ještě Vincent vůbec nebyl mediálně známý. Jako nás tehdy tak nefotili před těma 10 lety. A já jsem do té přihlášky vyplnila otec, Marek Navrátil, stavbyvedoucí a kolonku matky jsem proškrtla. Takže on vypadal jako poloviční sirotek. Těm přijímačkám jsem nešla, protože jsem se bála, že on se zjeví a já udělám. Je, Vincíček. Takže jsem sama sebe vlastně v tu chvíli šikanovala. Vymyslela jsem si, že mám nějaké natáčení a prostě jsem se omluvila z těch přijímaček, abych právě mu neuškodila tím, že je z té rodiny. A vlastně ještě půl roku v té škole, když už on do ní chodil, vlastně nikdo nevěděl, že jsme matka a syn. Ani já. Vincente, a vy s vašimi zkušenosti z dětství, z rodiny, kdy jste viděl, co všechno to herectví obnáší, vy jste od malička chtěl být hercem? Já chtěl jsem nebo ne? Já upřímně nevím, protože já jsem dlouhodobu plánoval být fyzikem. To jsem miloval matematiku a fyziku. A sliboval mi, že bude lékař. Sliboval jsem a pak jsem se nějak dostal k tomu, že asi mě, já vím, protože jsem byl na škole v přírodě a chodil jsem za učitelkou a kašlal jsem rozkrokem a říkal jsem, moje vagína má angínu. A no, ve čtvrtý třídě. To bylo, ano, ve čtvrté třídě. A ona si mě zavolala do kabinetu a řekla, buď mu dám doukou schování, a nebo je to talent. Měl jsem dostat výkus chování. Ale, ne, ale každopádně tak očividně jsem, já prostě nemůžete být syn mé matky a nemít sobě temperament a touhu potom po nějaký expresi. Nechtěla, ale pak ani jsem, já jsem nechtěla, aby byl herec. Vy jste taky vystřídala několik vysokých škol, než... No já musím říct, že vlastně za tímhletím opravdu stojí v té době můj partner, který mu vadilo... Jste jak Voldemort, jestli jste viděl Harry Potter, tak on zase, muž to se očividně nesmí jmenovat. Který vlastně, ten Vince strašně zlobil pořád u jídla, houpal se a vymýšlel nějaký vtípky. A on vlastně vymyslel tuhletu přihlášku. Mm-hmm. Elegantní řešení, jak zabavit dítě, které je lehce nevychované a rozjařené, aby z něho byl umělec, protože tam se to toleruje. Takže ze mě se stal herec a teďkonc mé juchuchuchuchuchu. Místo toho, abych za ní byl káran, tak jsem za ní pacen, což je nádherná věc. Ideální stav. Ale mě spíš vždycky bavilo totiž tvořit. Já tím, že jsem už odmala chtěl být mimo herec i scenárista. Animátor, dokonce být animátor. Tak já jsem vlastně k tomu filmu a k tomu divadlu tíhnul hlavně kvůli tomu, že jsem chtěl ty věci jako i tvořit a nejenom v nich hrát. A tady to bylo jako, takže já jsem tenkrát šel i na střední školu filmovou, jsem přemýšlel, jestli půjdu. No vlastně se dostal na filmovou střední školu, na gymnázium a na konzervatoř. A bohužel si vybral tu konzervatoř, ale říkám, že tohle povolání, já jsem ho nevymyslela a ani jsem ho nechtěla. Ale zase, kdybych šel tenkrát na Gimpl, tak bych teďko mohl být v ordinaci a na Blesku. Jsou mety, které je dobré v životě dosáhnout, bys dnešní návštěva v Blesku a... Náš společný rozhovor. Veroniko, jste říkala, že jste to nějak moc nechtěla, aby byl Vincent hercem. Zrazovala jste ho od toho?
No, já jsem nešla k těm přijímačkám, doufala jsem, že ho nevezmu. A když jsem potom si šla do sborovny, protože jsem samozřejmě učila na té pražské konzervatoři a tam zrovna probírali druhý kolo pohybový a teď vlastně, protože ta komise, když je to tříkolový, tak se vlastně o tom pořád baví, jakože komu se kdo líbil a tam prostě byl jasný favorit chlapec v bílém tričku, tak já jsem vyběhla s nějakým obrázkem, já jsem vyběhla na chodbu a říkám, co jsi měla na sobě na pohybovce? A on říkal, no bílý tričko s nějakým obrázkem. A mě úplně vomily, protože jsem si říkala, tak on vlastně se jim líbil. Už v tom druhém kole ho vlastně jako jmenovali jako velkého favorita, i když tam třeba s ním zároveň byla Sára Sandeva, Adam Mišík, vlastně teď celá Koko Loko, což je Vincentová. Máme produkční firma, kterou mám i se svým spolužákem, který taky byl mámin student Ondřej Kubina s Alexem Kolvou. A máte pořad vlastně s Jarou Blaškem, který ho znáte z ulice. Takže vlastně ten ročník docela, Anička Kadeřábková tam byla. Sabina Rojková. Takže vlastně všichni jako velmi dominantní ročník, co se týče nějakého pracovního uchycení, ale díky ní. Když už jste se potom půl roce, teda, co jste se dostal na tu konzervatoř a Veronika konečně vás začala učit, když jste se konečně setkali v té třídě, tak jaká tam mezi váma byla ta chemie? To byla vlastně ta prapůvodní otázka, jak se matka a syn... My jsme spolu asi 3 roky nemluvili na té konzervatoři. Nebo já si to pamatuju jako velmi těžký období, protože vy jste říkal na začátku, že učitelka a matka jsou dvě jiné věci a oni to jsou v podstatě úplně stejné věci. To je o tom, že nad váma je žena, která vám říká, co máte a nemáte dělat. A je to on úplně... říká, všichni si jdou do školy odpočinout od matky, která jim říká, to dělej, to nedělej, proč jsi oblečený, nejsi oblečený, kam jdeš, nepij. No, a vemte si, že někdo měl třeba průšvih v té škole a šel domů a nemusel to říkat, ale já jsem sníl v autobuse domů. Takže my jsme spolu autobusem do školy, tam se dostával sprda, ve škole se dostával sprda, ze školy domů se dostával sprda. Ale díky tomu taky mě naučila prostě disciplínu a já jsem za to takhle strašně rád, protože přesně nebejt takovýhle školy, tak já jako nemám v sobě teď takový drive, jaký mám, takže ty věci bolej, ale jsou prospěšný. Já si myslím, že vlastně i ten Aleš Cibulka, což byl můj první žák s Laďkou Něrgešovou, že i když se mě třeba, já je potom sleduju celý život, takže Aleš ví, že když někde vystupuje, tak já mu pak píšu SMSky různý. Ale já si myslím, že já mám jakoby, troufnu si říct, takovou jako propracovanou metodu a já jako vlastně se směju tomu, že říkám, že já naučím hrát i židly. Protože si myslím, že to není dojmologie, není to nic pocitového, ale je to prostě řemeslo, který má nějaké zákonitosti a proto vlastně já chci k němu, jako je rychle to naučit, protože většinou ty mladí lidi se hrozně rychle dostanou potom na natáčení a vlastně když jako stojí v tom studiu a nevědějí, na co ta kamera je, nevědějí, jak se světlem, nevědějí za zvukem, mlátěj se, omlouvám se pánům do portu, jo, to, co jsem vám právě předvedla, tak to síto hrozně rychle je prostě propustí ke dnu. Končí 200 Hz ročně a aby zrovna z těch mých studentů, vlastně téměř všechny znáte z televize, znamená, že se museli dozvědět nějaký know-how, to slovo? Know-how, jak vlastně nestrácet čas věcma, které pro tu profesi nejsou důležitý. A není to jenom u herectví, je to i třeba u jakkoliv mediálně činných lidí, moderátorů, reportérů, nebo když třeba i ve firmě někdo má nějakou, jakoby musí vést nějakou rozpravu, nebo být tiskový mluvčí. To jsou všecko věci, které já třeba, když se někdy dívám v televizi na někoho, říkám pro Boha, proč mu nikdo neporadil, teď to mohlo být tak hezký, tak hezký typ člověka to je do filmu, ale prostě on neví a opravdu jí polívku vedličku. Tady to jsou takové věci, které vlastně se zdají, jako že to je součást talentu, že tady to je něco, co člověk v sobě musí mít. Samozřejmě nějakým způsobem to k tomu pomáhá, ale je to jako, že kdybyste řekl, že vlastně shodli bychom se tady, že kdokoliv může být truhlář. Jakmile se naučíte prostě se dřevem a s nějakým nástrojem, tak je to řemeslo. Může být, je to řemeslo. A herectví je úplně to stejné, akorát je to prostě řemeslo se svým tělem a ne s hoblíkem. Ale opravdu dá se to, kdykoliv se to dá úžasně naučit. A my jsme s mámou vlastně o to jsme dlouho jako spolu polemizovali, protože tím, jak se oba dva pohybujeme na natáčení a vlastně jsme se tak jako trošku spolu stěžovali, že třeba máme kolegy, který opravdu mluvíte, hrajete, máte nějakou scénu a oni vám prostě mlátí skleničkou do dialogu a teď konstant kvůli tomu jste o 3 hodiny díl na tom natáčení.
a najednou už ty lidi jsou na ně naštvaný. Jo, my jsme takhle mluvili. A to jsou věci, které se zdá jako maličkost, ale ve finále při tom natáčení filmovým vás to stojí strašně peněz a potom už ty lidi nejsou obsazovaný a naopak tam přesně máte člověka, který tam přijde, je novej, mladej, šikovný, tady ty věci umí a ten režisér si toho všimne a řekne do prčic, on skvěle, on přesně věděl, co má dělat a šetří nám čas a peníze. A já, my jsme nad tím přemýšleli s mámou a říkáme, doprčit, jak je možný, že tady to nikdo neumí. A pak nám to došlo, protože v Česku se prostě neučí filmový a televizní herectví. A to ani není jako předmět na těch školách. To ani neexistuje na konzervatoři, na DAMU, prostě neexistuje to, že by vás učili, jak hrát ve filmu. Tam se dělá jenom divadlo a na film se kouká trošku skrz prsty. Jeden z důvodů je i to, že ty lidi, kteří tam učí ve filmu, častokrát nehrajou. A proto tím pádem ani to řemeslo nemají tak naštudovaný, aby ho mohli předávat. A tím, že my jsme měli mámu jako učitelku, která prostě natočila stovky filmů a seriálu, tak my už jsme součástí toho studia měli i to, jak se člověk má chovat, když je na kameře, když točí film, seriál. A potom já jsem skončil a vlastně já jsem začal potom režírovat a začal jsem tak jako pobírat lidi. A říkal jsem si, Hergo, já bych strašně potřeboval nějaký mladý typy, který prostě, ale tady to mají automaticky naučený a takhle se to musí těm lidem učit na place. Protože film i televize samozřejmě chce nový tváře, nejenom ty vycvičený profíky. A vidíte to i dneska, ale prostě potřebujete. Když se podíváte na to, jak funguje teď vlastně show business, tak ono už se to trošku přesunulo z toho, že už ve seriálech a ve filmech nehrajou jenom herci. Teď máte Love Islandy, máte takovýhle reality show a teď se vlastně ty mladý pěkný lidi berou a dávají se do těch seriálů. A prostě, kdyby tady ty lidi uměli jako hrát, tak najednou máte člověka, který je mediálně zajímavý, je atraktivní, ještě do toho umí řemeslo. To by byla vážená zbraň, která se vidí jenom v zahraničí. A u nás se to prostě nedělá. A proto já jsem přišel za mámou a říkám, hele, pojď to učit. A vymyslel jsem s těma svýma kolegama, ProfiClass, je to služba ProfiClass, se teďkon to rozjíždíme nově. Je to vlastně něco, co existuje na celém světě. Je to na světě, v Americe se to jmenuje Masterclass a je to vlastně, když špičky oboru učí lidi, ale učí to online. A já jsem během covidu jsem vlastně nakoukával všechny tady ty platformy a opravdu jsem tam je úžasný, že se učíte režii od Scorseseho, učíte se prostě herství od Samuela Jacksona. Říkal jsem si, je to perfektní, ale mě strašně v tom chybělo to, že jsem nemohl s tím člověkem být v místnosti. Protože i to, že vlastně máte něco online, tak on to předává tak plošně. Ale já jsem říkal, pojď to udělat, protože vím, jaká máma je úžasná pedagožka. Já jsem navíc teda celý covid online učila herectví, jo, což vlastně je další neuvěřitelná zkušenost, když vlastně máte 15 studentů připojených a teď musíte vymýšlet metodu, aby oni, byť jsou doma v kuchyni a místo partnera mají židli, tak vlastně najednou vám to dá novej level nějakých dovedností, protože musíte hledat prostředky, jak to přenést. A navíc ty castingy se už přesunuly z toho, že teď už se tolik nedělá, že opravdu máte v místnosti ty režiséry a ty na vás koukají, ono se dělají takový self-tape, že se sami točíte. A vlastně se dostalo strašně moc mezi lidi ta možnost, aby někdo byl jako slavný a úspěšný herec. Což jako víc než kdykoliv to bylo. Tím, že mají lidi Instagram, tím, že najednou lidi se umí sebe prezentovat, tak opravdu dneska je o hodně jednodušší pro člověka, aby byl slavný a aby se dostal do televize, než to kdy bylo. Ale chybí v tomto řemeslo. A proto my jsme vymysleli tady tu službu, a která je úžasná jak pro začátečníky, tak pro i profesionály. Školá služba, přesně. Takže máma teď bude umít herecký kurzy, kde ale opravdu bude osobně s těma lidma v místnosti. Rozjíždíme to už od příštího měsíce, od listopadu. A jmenuje se to ProfiClass.cz, můžete sledovat její nebo můj Instagram, tam to bude na obojím. A tam se na nějakém formuláři přihlásím, jsou tam termíny. Tak. Vy si vyberete, jestli chcete základní verzi, jestli jste začátečník a vlastně vás zajímá, jak vůbec se dostat do toho světa showbiznisu. Protože to je taky vlastně věc, že člověk si řekne, že já bych chtěl hrát v televizi, ale neví, jaký jsou ty kroky, nebo má pocit, že ani nejsou nějaký kroky. Ale opravdu tam je několik vlastně jasných kroků, který člověk může dělat pro to, aby si razantně zvýšil šanci, že vyhraje casting, že si ho někdo všimne, že se naučí řemeslo. A pak tam máme i vlastně možnost pro profesionály, což už jsou herci, kteří jsou zajetí, hrajou třeba v divadle na oblasti, ale štve, že nejsou v televizi. Nebo by chtěli umět líp hrát na televizi, chtěli by přestat hrát vedlejší role a chtěli by začít hrát hlavní role. Mm-hmm. Takže to máme možnost i pro ně. Takže opravdu máme to jako rozsáhlý a není to jenom o tom, není to vlastně jenom služba Veroniky Žilkový, že máme tam i, bude se tam učit filmový make-up, který bude učit Jana Dopitová, držitelka Českýho lva. Několika váma taky. Opravdu jako akademici máme prostě slogany, kdo umí, ten učí. Pro změnu. Jsem se chtěl zeptat, jestli tam budou i další profese, určitě, další osobnosti, kromě Veroniky, jestli třeba oslovujete i další herce, který si považujete, že by se připojili do těch... Nejen herce, režiséry, scénáristy, chceme tam mít i architekty, jakýkoliv vlastně umělecký řemeslo, který se dá předat.
Protože když máte člověka, který má nějakou teorii, tak vás sám to znáte. Máte někoho, chodíte do školy, 4 roky do vás něco sype, pouští to jedním uchem, protože polovina z toho je nepodstatných. Hmm. A pak se potkáte s člověkem, který prostě si prošel 10letou praxí, nebo 20letou, jako máme v mém případě, kolik? 40letou praxí. A ten vám opravdu potom řekne prostě pár vět. Ale přesně a přesně vám vysvětlí, proč tady to je důležitý a tady to, co proč se vysvětluje, to funguje. Proč to funguje. Jo, protože prostě teď my tady můžeme teoretizovat, ale vy už sám ze své profese víte, že prostě některé věci fungují a některé věci je dobrý neřešit, protože by vám to akorát zabralo čas, energii a ta energie, ten čas by mohl být investovaný do něčeho, co je 1000x hodnotnější a přínosnější. A tady to my přesně chceme, protože já, když jsem koukal na ten masterclass, tak tam opravdu ten člověk, co má těch několik Oscarů, mi začal dávat připomínky, které byly v kolikrát třeba i v rozporu s něčím, co mi říkal tady nějaký profesor na nějaké škole, který to jenom měl teoreticky, ale tady ten člověk to měl opravdu zažitý. A já jsem to zkusil v praxi a zjistil jsem, hergot, ono to opravdu je 1000x lepší. I je mi ta práce jasnější, protože to je hrozně důležitý. Nejhorší je, když člověk má zmatek a neví, co má dělat. A proto je důležité, aby ten člověk, co si prošel tou letitou praxí, tak on přesně ví, které ty kroky jsou důležitý, co musíte udělat, co je jasný jako postup. A potom, jako když budete vařit polívku, tak když máte recept od začátku do konce, záleží, od koho ten recept tak, je. Ale přesně, ale tady ten recept je jasný. Jak dlouho ten kurz trvá? Je to třídenní intenzivní kurz, je to vlastně od rána do odpoledne, jako kdybyste chodil do školy, od do práce, od 9 do 4, je to přes víkend, aby lidi si mohli vzít vlastně pauzu od práce. Pro ty profesionály to bude variabilnější, protože vlastně profesionálové nemají víkendy, takže tam se to bude trošku lišit. Ale je to opravdu, tak jsme to koncipovali a zjišťovali jsme, za jaký nejkratší čas se opravdu dá předat ty věci. Takže den je prostě hrozně málo, ale ty 3 dny intenzivní už je dostatek na to, aby ten člověk, a hlavně já vím, já znám mámu, ona se vám dostane takhle rychle pod kůži. To, co někomu trvá prostě týden, tak ona během minuty vás koukne a řekne, OK, ty potřebuješ tohle. A individuálním přístupem přesně ví, co potřebujete. Ono je to, co říká Vince. Ten individuální přístup evidentně právě je tam klíčový. Určitě. Protože vlastně nemůžu někomu, já musím rychle najít typ, který on může hrát v tom filmu a vlastně ho jakoby potom jít. A já mám s tímhle, já vlastně 20 let už existují takový kurzy, Mezinárodní pro art festival, kde já vlastně učím. Dospělí jsou přesně 3denní plus 4den je vystupování, kde mě jezdí, jsou to teda amatéři, anebo lidi, co právě chtějí takový profesní refresh. A třeba tam mám 70letou matematičku a 50letýho profesora francouzštiny z gymnázia. A my vlastně jsme v takové skupině, podobně 12 až 15 lidí, víc nelze. A vlastně opravdu za ty 3 dny ty lidi musí zapomenout na svoji profesi a vlastně přistoupit na ten princip toho hraní, té hry. Je to nádherný, pardon, že to je přesně jak se řekla, ale je to i o tom zapomenout na svoji profesi, protože sám víte, že pokud si vyzkoušíte na víkend třeba rybařit, tak najednou vlastně už potom vždycky na ten zbytek toho světa koukáte trošičku barevnější optikou. A tady to je úžasný v tom uměleckém řemesle, že člověk, konkrétně v tom herectví, může, vlastně je to svým způsobem trošku i terapie, protože vy v tom herectví musíte objevit sám sebe, musíte pochopit, kdo jste, musíte pochopit, jaký jste přesně typ, co je vaše síla, co je vaše slabina. A potom z toho kurzu vám se to hodí prostě i do reality. Já musím říct, že mě právě ty, třeba teď, co jsme měli letos v létě v Číně, tak mě ty ženy píšou a jsou to třeba makléřky, bankéřky, právnice. A je jim 60. A oni mi píšou, my jsme na svoji profesi dostali novou optiku. A vlastně jsou to 3 dny, ale jenom tím, že vlastně otevřou sobě nějakou 13. komnatu hravosti, protože herec je úplně každý. Jak říká Michal Suchánek, jenom se nesmíme stydět. A můžeme nebo chceme říct, jak je to finančně náročný, takováhle 3denní intenzivní škola? Určitě můžeme, je to levnější než lekce boxu. Já neboxuju, takže... Je to za 3 dny 9900, což je vlastně, když máte 3 dny intenzivního kurzu... S Veronikou Žilkovou. No ale ono nejde jenom o mě, protože tam jsou kameramani, tam jsou ty doprovodní profese. Když si to rozpočítáte na hodinu, tak chudák... Tak je to vlastně filmový štáb, jo. Tak má třeba 150 korun na hodinu. Jo, je to vlastně filmový štáb, no, který vlastně tam ty 3 dny funguje, je to v ateliéru, aby vlastně je tam i nějaký potom nějaká přímo kontakt. Naučí se vás, jak vlastně opravdu natočit si ten casting, ten self-tape, aby vy jste se v rámci toho kurzu odešli s tím, že to není jenom OK, něco umím, co teď s tím, ale vy odejdete a opravdu už máte nějaký nástroj, který můžete sami sebe nabízet. Můžete do těch castingovek poslat, hele, tady mám video, kde ukazuje, jak umím hrát.
A najednou jste prostě o 50 kroků dál, než kdokoliv jiný, kdo se jenom začne. A se otevíráte celému světu, protože ty produkce zahraniční tady velmi často točí. Ty honoráře jsou několikanásobný oproti českým. A přesně přijedou do Čech a hledají fousatýho šedovlasýho pána, nebo já jsem teď hledala pro zahraniční luxusní časopis, nebudu říkat jméno, modelky, kterým je mezi 65 a 75 s dlouhýma šedivýma vlasama, přesně typově postavy. Prostě ten filmový svět se nám otevírá z Čech i ven. To je prostě, já jsem takhle vím, že i třeba jsem nedávno potřeboval do jednoho seriálu 20-letého Vietnamce sehnat, který umí hrát. A v podstatě ta televize byla schopná, prosím, tady máte, jakože opravdu normálně hledali kohokoliv, protože opravdu těch typů je úžasný, když jdete po ulici, tak tam vidíte úžasný lidi a říkáte si, sakra, to by bylo tak úžasný, kdyby si ty hrál ve filmu. Problém je ten, že u těch přijímaček, a co teda musí, proto já už jsem přestala vlastně na těch školách učit, mě to hrozně deptalo, protože tam se furt vybírá stereotyp. A nevybírají se typy a nám tam prostě přišly nádherný holky a vlastně ta komise často nevybere. Neuvědomuje si, že je vlastně zodpovědná za to, aby ta televize měla princezny. Hrát se prostě naučí. Je to, jak kdyby si nevěřili, že je to naučí. Takže opravdu odlišné, já se bojím to říct, říká se odlišné barva pleti. Můžu to říct? Já myslím, že potřebujeme prostě... Jako i fyziognomicky, i fyzicky. Jako prostě v životě potřebujete všechny prostě lidi, tlusté, hubené, barevné, bílé, je to úplně jedno. Prostě každý ten člověk je úžasný svojí originalitou. A je to jenom o to, aby našel tu originalitu v sobě a od toho vlastně my máme ten profiklas, protože vlastně nám se to taky hodí. To není jenom o tom, že samozřejmě je to o tom, že to je nějaká služba, kterou chceme nabízet, ale nám se to strašně hodí v tom, že já přesně jako mladý režisér budu chodit do kontaktu s několika desítkama lidí a budu neustále hledat novýho a novýho člověka, kterého potom vlastně budu mít možnost já využít. Jo, že tam jako, a tím, že vlastně máma, já, všichni máme tady ty kontakty, tak nám se vlastně hodí hrozně neustále hledat někoho nového talentovaného. Herecký kauč je zcela běžná věc u amerických filmů, proto se na ně tak rádi díváme, protože prostě i komparzista, než se napije, tak chvilku s tou vodou hraje, pak ji zase vrátí, pak vlastně zase... Pak, jo, když třeba to všichni vidíme, že v amerických filmech to herectví je úplně jiný, je civilní, je přirozený, zatímco u nás hrajou ti divadelní herci. Vy jste to říkal vlastně, že jsou to lidi bez těch konkrétních třeba kolikrát filmových zkušeností, který to učí. Ještě se možná zeptám, co vás vůbec před těmi 20 lety přivedlo k tomu, že chcete učit herectví? A mě? Vás? Vincenta těžko. Když bylo 6, já jsem se protože tady ještě z dob socialismu je zafixovaný takový to ošklivý, kdo neumí učí. Bylo to, že vlastně vznikla první soukromá škola a já jsem vlastně poprvé na té vožce, když jsem učila toho Aleše Cibulku, tak jsem toho nechala, protože jsem s ním otěhotněla. Ne s ním, jako s Alešem Cibulkou. Ani s Alešem Cibulkou. Aleš Cibulka je můj táta. Jak to bylo možný? Ale čekala jsem Vincenta, takže takhle dávno já učím, takže vlastně 26 let. No tak já jsem asi z rodiny pedagoga, Václav Žilka naučil tenhle ten národ hrát na flétnu, mám tolik dětí, takže mě asi hrozně baví ten proces, sledovat ten proces, ale vlastně mě to nenapadlo, ale pozval mě tehdy Olda Wiesner, protože jsem šéfem ročníku se stal Ivo Krobot, následně tvůj kmotr, který vlastně nás pozval všechny z činoheráku, kdo měl pocit, protože v činoherním klubu se hraje jinak než v jiných divadlech, nebo hrávalo se. Tam se vlastně hrajou slova, hrajou se přesně to s tou skleničkou. Je to hraje se dost tak podobně jako na filmu. Je to malý divadlo a vlastně se ten Petr Čepek, Abraham, vlastně i na tom jevišti přesně hráli to filmové herectví, že si hráli podtexty, že si hráli radost tím, že plakali a obráceně. Vlastně ten... Taky ve stru si můžete dovolit v tom menším prostoru, že hrajete v Národním divadle do 15. řady, tak si nemůžete dovolit hrát očima něco jiného než pusou. Ale to je přesně to, co milujeme my na těch filmech, je, že vidíte tu komplexnost té situace a ty emoce. Říkáš to přesně, jo, že očima hrajete něco jiného než pusou a celý to je vlastně ještě třeba zapřený. A je to přesně, že když já řeknu, no dobrý den, tak víte, že to, že je to nepříjemný. Dobrý den, jo, dobrý den. A furt jsou to dvě slova, ale prostě to se dá říct. Každý máme v sobě prostě celou škálu pastelek od bílý po černou a záleží, co v tu chvíli vytáhnete za barvičku. A nemusíte hrát, já jsem zelená, ale dá se říct ta zelená úplně jakoby jiným podtextem, jiným významem, jako je to v životě.
jako je v životě, že slova a skutky jdou vlastně někdy proti sobě. Mám takovou teorii, vlastně, jak jsi říkala, že každý může být herec. Já naprosto souhlasím, protože každý člověk umí trošku lhát. A herectví je lhaní. Já vám nalhávám, že jsem smutný, vám nalhávám, že jsem šťastný, nalhávám divákům. A je to jenom o tom, aby mi tu lež uvěřili. Že když já hraju faráře, tak já nejsem farář. Já vám lžu, že jsem farář, ale vy mi uvěříte, že jsem farář. A proto jakýkoliv člověk, co umí aspoň trošičku lhát, může být fenomenální herec. To jsem se chtěl zeptat. Myslíte, že dokážete naučit hraní opravdu každýho? Úplně každýho, protože víte co, to jako dobré hraní. Ono se u nás hodně jako předstírá. A vlastně to falešný takový to, jo, já jsem vodník, já jsem čert, je vlastně paradoxně mnohem těžší, než uvěřit sám sobě, že, protože my všichni v sobě tu pravdu máme. A ten divák zbožňuje tu detektivku, že já prostě přijdu jako postava a vy vlastně nevíte, jestli jsem šťastná nebo nešťastná, jestli s tím partnerem se máme rádi nebo se rozvádíme. A vlastně diváka baví ten proces, to myšlení, to je vlastně to moderní herectví nebo to americké herectví, že já toho diváka vedu, aby on se do mě jako do postavy zakoukal a říkal, tak co ona tím sleduje. Je úžasný, když máte přátelé, úžasný seriál, kde ta postava toho Joe Tribbianiho, ten herec vlastně tam má takový mimo technický pomůcky, kde najednou máte pocit, že něco na něčem přemýšlím a on jenom hraje, že cítí smrt a neví, odkud jde. Ale kdybych vám to neřekl, tak si myslíte, že to nenu něco strašně zaskočilo. A to jsou vlastně takový jako mimotechnický pomůcky, které se dají z začátku využívat a skrz to se vlastně můžete i to samozřejmě... Tím, tam, se stanete pravdivý. Tím se stanete pravdivý. Vy, vlastně... vy, Petr Macek, se stanete pravdivý, když já vám řeknu, jak máte tu pravdu pomalinku ukazovat, odhalovat, ale hlavně nejdřív ji najít v sobě. Jo, když já vám řeknu, Petře, byl jste s pejskem, vybavte si ten pocit a pojďte teď na té větě zkusit ten pocit, jako když jdete ráno s pejskem na procházku. Si potom opakujete to, co už jste zažil v reálném životě. Přesně. Rozumím, otvíráte ty šuplíky. To jsou ty pastelky a řeknete si, aha, jo, radost, takže já si připravím červenou. Jo, ale všechno to máte v sobě. Každému se stalo něco bolestivého, každému se stalo něco veselého. A jde jenom o to, aby vy jste uměli, jak máma nás učila, emocionální deníček, kde já v podstatě takhle dělám to, že mě, když se cokoliv v životě stane, tak já vytáhnu telefon a zapíšu si, jak jsem se u toho cítil. Jedna z věcí, v čem je to úžasné, je, že se mi to hodí v práci, ale druhá věc, čím se mi to hodí, že já se dokážu v ten moment na tu situaci povznést. Já, když se mi stane něco špatného, nepovede se mi něco v práci, tak já vlastně místo toho, abych se tím nechal jako na sebe to navalit a řekl, to proč jsi, se stalo něco příšerného. Tak já si řeknu, jak se mi tady ten pocit může hodit. A najednou zacházím se svým vlastním životem tak, že jakákoliv bolest je moje zbraň, je to moje přednost. A to je jedna z úžasných věcí toho herectví, je, že vy se potom naučíte svoje emoce, svoje úspěchy, neúspěchy využívat vždycky pouze ve svůj prospěch. A potom jenom taková ta věta vždycky se děje z nějakého důvodu, u mě dává sakra smysl. Protože já, když jsem scenárista nebo herec nebo režisér a prostě plácnu, zlomím si nohu, tak já neudělám to, doprve mám zlomenou nohu a takonc nemůžu pracovat půl roku, to bude hrozný. A já si řeknu, OK, tak já takonc budu vidět, jaký to je mít zlomenou nohu a až to příště budu potřebovat, tak mi to přijde vhod. A nejenom koukáte na ten svět úplně jinak. Používáte vlastně přesně tady ty svoje jako bolesti ve svůj prospěch a pomáhá vám to herectví potom úplně fuk, protože vám to pomáhá. Že jsi mi to neřekl dřív tohleto. No ale pomáhá vám. Já bych přestala plakat a řekla bych si, jo, to se mi hodí, až budu jednou někde hrát. No. To mají muži. Muži umějí tenhle ten odstup a režiséři. Ten pedagog musí zase naopak najít způsob, jak to z vás dostat. Takže třeba když jsem učila 15-letý děti Romeo a Julie, což je samozřejmě těžký Shakespeare, ale oni to prožívali v těch 15. A měla jsem, promiň, asi půjčím tvoji ruku, a měli jsme třeba scénu, že Romeo se má dotknout Julie a teď to vlastně pro něho má být strašná jako rozkoš, že se konečně dotkl ženy. A teď jsem učila toho 15-letýho kluka, že má říct, já nevím, mám tě rád. A má to jakoby vnímat tu ruku a ten svůj pocit. A teď těm klukům to vůbec nešlo v těch 15, protože ještě na žádnou holku nikdy nešáli. Tak já jsem musela hledat něco, co jim tu slast způsobuje. No a tak jsem tak jako zkoušela, pak se říká, a co máš opravdu rád? No, ne, ta babce. A říkám, počkej, seš chlap, který jídlo máš mámy nejradši? A on furt neuměl říct, mám tě rád. Furt říkal, mám tě rád. A on řekl, svíčkovou. Já říkám, super, tak pojď, svíčkovou, mám tě rád. A bylo to tam? Tak to byla taková ochutnávka, včetně té svíčkový vašeho profiklás, které se rozjede v listopadu.
Možná si ho sám zaplatím. Přičte. Potřebuju to jako moderátor, potřebuju, každý se potřebuje zlepšit, tak se určitě domluvíme. Mimo tohleto, co vás čeká dalšího ve vaší práci, určitě všechen čas nespolkne profiklás, nějaký hraní, psaní, režírování, no. Každý za sebe teďka. No my to právě jsme mluvili o tom dohromady, co mě čeká, to řekni. Já pomáhám mamice napsat její první stand-up. Ale? To je strašný, všecko mi vrací, říká rozhlas. To je to. To není stand-up. Mami, pro boha. Takže já se v 5 ráno, kdy nemůžu spát ve svém věku, se dívám na stand-upy. Já jí to vracím, to, co mi ona učila na té škole. Ne, ale protože na tom stand-upu je nádherný to, že člověk může být nejvíc autentický a hlavně to vyžadovaný. Když člověk říká stand-up a říká ho za nějakou svoji pózu, za nějakou, vlastně i za nějakou svoji mediální pózu, co si člověk nevědomky vybuduje, a přesně nebo za nějaký svůj že vlastně máma psala dlouhou dobu články, fejetony a to a najednou potom člověk se musí všeho, co se naučil, vzdát. A musí jenom v podstatě nahatej vyjít před lidi a říct opravdu, co se mu stalo v životě. Jak se doopravdy cítil, mít nějakou sebereflexi. Jsem viděla Vincentovi stand-upy, protože oni s těma svýma koko-loko jezdí po celé republice komikace. A já jsem prostě byla na asi 3 představeních a prostě byli výborní ty kluci. A je pravda, že Vince, jak studoval v Anglii kreativní psaní a jak prostě si furt studuje, já mu furt nadávám, že je na počítači, až teď jsem pochopila, že se tam učí. Ale protože Vince umí perfektně anglicky, tak opravdu nasává z celého světa. A prostě to komikace, který režíruje, prostě ty stand-upy jsou výborný. A pro mě je to, jak kdybych se zaplatila kurz rybářství. A to ty ryby umím chytat líp, než teda psát ten stand-up. Ale je to hrozný, protože já prostě jednu historku, která se mi stala, už asi mám po 17. přepsanou a vždycky se plížím k němu, nebo když vidím, že on jde, protože my jsme sousedi, když vidím, že jde ke mně brankou přes zahradu, já se normálně bojím, protože to zase bude... Ale asi vidím sama sebe. Ne, mami, ne, špatně, ne, jinak. Protože musíš, neříkej ty slova okolo. Já po ní jenom prostě chci... Nahrávej si to do telefonu. Já vždycky říkám, pojď mi nekecat, pojď nekecat mě sama sebe, řekni mi, jak to doopravdy bylo. Hloubně si sama do sebe. Ono to v podstatě napsání stand-upu je... Já jsem napsal stand-upy na několik jako svých životních fází. A na několik bolestí hlavně, protože to, o čem člověk primárně dělá komedii, je to, že reflektuje nějak sám na sebe a svoje neúspěchy a svoji bolest. Protože to je to, o čem se chceme zasmát. A já nad každou věcí, na kterou jsem se napsal stand-up, tak mě přestala mě osobně trápit. Protože jsem upřímně sám k sobě, jako kdybyste šel k terapeutovi. Jakmile půjdete k terapeutovi a opravdu mu řeknete, OK, tak já se cítím takhle blbě, protože se mi stalo tohle. A v momentě, kdy to řeknete nahlas, tak najednou cítíte, jak vás to takhle trošičku všechno upouští a najednou už to vás to nedrží pod krkem a vy jste vyslovili toho bubáka, najednou ten bubák existuje a vy s ním můžete nějak pracovat. A já v podstatě teď s takovým stylem dělám, mám mě trošku terapeuta, v tom, že po ní ale takového obráceného terapeuta, kde já v ní tu bolest naopak jako hledám a říkám, ne, řekni mi doopravdy, proč tě tady to mrzelo. To pro mě je to těžký, protože já vlastně celý život, vždycky vlastně jsem tu rodinu táhla já, že jo, jako i psychicky a organizačně. Vždycky tam byly nějaký tatínkové, ale ty prostě, bývá to, ten model české společnosti je, že ty ženský prostě vozejí na kroužky, vařej, perou, jsou zodpovědní, jestli došel chleba, nedošel. A já vlastně, pro mě je hrozně těžký říct nevím, protože pro mě je to hrozně jako nebezpečný slovo, protože já jsem vždycky musela mít řešení. Protože vždycky nějaký dítě něco potřeboval a já jsem měla strašně krátký čas mezi záběrama, nebo než jsem šla na jeviště, vlastně vyřešit 40 dítěte, zaběhnutýho psa, otce, který nepřišel domů. Jo, a já vlastně furt jenom ze mě padají nějaké jako odpovědi, jako, jak to mám říct? No takový, jako, on to není alibismus, ale člověk si ten alibismus dělá v hlavě trošku sám, protože kolikrát radši, než abyste se opravdu jako tváří v tvář postavili té bolesti. No nesmíte ani, nesmíte. Důvod, nesmíte v ten moment, protože v moment si musíte dát nějaký důvod, proč se to stalo, třeba to nemohla být moje vina, protože v momentě, kdyby ještě člověk do toho všeho dával to, že to je jeho vina, tak by se tady takhle všechno sesypalo. A já vlastně teď s postupem času říkám, ale počkej, pojď ten problém najít v sobě, protože ten stand-up je zajímavý pouze v momentě, stejně jako jakýkoliv veřejný vystupování, když víte, že ten člověk je upřímný a je si vědom i svých vlastních chyb. Když my takhle tady budeme sedět a budeme se tvářit, že za všechno může bulvár, tak jsme prostě parta pozorských debilů. Ale jakmile si řekneme OK, za spoustu věcí, o kterých vypíšete, si můžeme my sami, tak najednou vám se sympatičtější, my jsme sympatičtější, ale sami sobě jsme sympatičtější, protože prostě to tak je. A tady ten stand-up je přesně o tom, že člověk si musí říct, dobře, tak za spoustu věcí jsem si mohl já, a proč?
A teď on vlastně zjišťuje sám, proč jsem si mohl za tohle, proč jsem si mohl za tohle. A je to ten proces vlastně herectví. To, co já vlastně bych chtěla učit, je, a proto vás můžu naučit hrát, protože prostě ten proces toho myšlení je to, co ty diváky baví. Jak na jevišti, tak ve filmu, tak ve streamu. A je to, čemu se říká to pravda. To já věřím, já mu věřím, jak to hraje. Já mu věřím, jo, tady to, já mu věřím, že to je autentický. Tak to může být pouze v momentě, kdy ten člověk je autentický sám k sobě. A autentický sám k sobě jste pouze v momentě, kdy přijmete sami sebe takový, jaký doopravdy jste. I s těma chybama. Poslední věc, kdy a kde ten stand-up budeme moc vidět? Až se napíše. My už ho píšeme 3 měsíce, teď jsme spolu jeli vlakem nedávno. Dobrá, ty slovy, už se to blíží. Maminka je fenomenální v tom, jak se dokáže neuvěřitelně rychle učit a dokáže se neuvěřitelně rychle adaptovat. Takže to by opravdu, je to o tom, že my jsme na začátku měli to, že jsme vždycky spolu začali psát, pohádali jsme se, týden jsme spolu nemluvili, po týdnu jsem napsal SMSku, už se zase bavíme, přišla mi odpověď. Jo, tak jsem přišel, měli jsme to dál. A vlastně teď konc už jsme v té fázi, kdy vím, že mámu to začíná bavit, protože jí to fakt jde, je v tom fakt dobrá a je to strašně vtipný. A mě to baví. Já jsem se na začátku úplně trošku bál, protože pomáhat psát stand-up svý vlastní mámě, kde musíte mluvit o všem, i o intimních věcech vlastně. Jsem si říkal, do prdele, chci to jako syn poslouchat o tady těch věcech. A v ten moment se člověk musí trošičku umělecky odosobnit a musí si vlastně na to vzít takovou jako jinou perspektivu než jako syn. A teď konc, opravdu, já se těším na každou další zvěř, když jsme byli v tom vlaku, já jsem to četl, umíral jsem smíchy a opravdu, jako je strašně vtipná. A hlavně je to chytrý humor, ale tím, jak vlastně teď konc ještě dostávám to, aby to bylo upřímně i autentický, tak já najednou vidím svoji mámu trošku zranitelně, což je vlastně nikdy nikdo neviděl moji mámu zranitelnou. Protože jsem nesměla být zranitelná. A bylo tolik a furt byly ty situace, kdy prostě já jsem nesměla jakoby povolit. Že já jsem musela na jevišti dělat, že se nic neděje, k tomu jsem měla telefon, kde třeba ty jsi se v 10 opil a já šla na jevišti a to byla Majko a já, už se s tím do lesa, ať se projde a na jevišti jsem hrála, už se s tím byli v lese, nezvrací. Přesně, ale teďko, protože má už od včerejška všechny děti plnoleté, tak si můžu dovolit opustit a být, Ještě mám jednu věc a ta se jmenuje letos maturita Kordulky, to je takový moje letos hlavní téma, aby odmaturovala a byla příští rok. No, ona ve čtvrťáku, jako příští rok, ale letos, v tomhle školním roce. Protože až tou maturitou je to zkouška z dospělosti. A bylo dobrý, že na závěr teda, že já jsem se hroutila, protože na té její škole, co ona dělá sportovně zemědělské, tak samozřejmě se nejvíc bojí češtiny a já jsem říká, tyjo, jak ty si přečteš knížky, která nečteš, jak my to teda vyřešíme. A říkám, ty Vinco, já vůbec nevím, jak dohnat prostě 20 titulů. A Vinco řekl, mami. Já na to mám představení udělané speciálně, já jsem mi to neřekl. Mě nenapadlo, že my jsme s klukama, já sám nesnáším čtení, ale vlastně miluji literaturu. A já jsem si říkal, doprve, jak já se mám naučit ty knížky, a jestli jste koukali na Simpsonovi, takový ty příběhy z nevrácené knihy, jak byly takový ty díly Simpsonů, kde vlastně měli ty tři vždycky nějaký knížky, ale zábavnou formou, nějakým sketchem. A jsem říkal, já bych chtěl takovéhle představení udělat. Protože bylo úžasné představení souborný dílo Williama Shakespeare, který byl strašně úspěšný, ale jeho v dlouhý, to bylo vlastně jedno z představení, proč já jsem začal dělat herectví. A já jsem rozmýšlel, co takového dělat. A tak jsme s mým kamarádem Sondrou Kubinou z Koko Loko, který zase miluje čtení. A tak já jsem říkal, hele, pojďme spolu představení. A on vlastně napsal. A jmenuje se výborně. Jmenuje se Maturita s prstem v nose. Maturita s prstem v nose. Pozor, my jsme přirozeně udělali promo na všecko, aniž bychom tady to opravdu plánovali, ale je to dobrý. My si jezdíme po České republice, hrajeme pro školy v divadlách a je to divadlech. V podstatě divadlech. No tak já jsem na tu literaturu, na tu gramatiku. Tak máme... Vlastně to je to kreativní psaní. To je to kreativní psaní, ano, vy si ty slova napíšete po svým. Se svým vlastním íčkem, někým tvrdým, jak vy chcete. Ale hrajeme asi, je tam asi 18 literárních děl v hodině a půl, je to komedie, hlavně to je komedie, je to pro mladý a opravdu je skvělý to, že když nám odcházejí ty lidi z toho divadla, tak ty žáci se smějou, píšou nám zprávy, že poprvé je bavilo divadlo a jdou za náma i ty učitelky. Deník. A najednou i ty učitelky, kteří říkají, oni se opravdu něco naučili. To bylo poprvé, co jsem viděla, že ty zmetci nevytáhli telefon během představení.
Takže pro nás je to nádherný. A já jsem blbec zapomněl říct svý vlastní sestře, která má před maturitou. Že? Jsem se na to nepodívat. Včera jsem jí to řekl, protože jsme přišli. Takže Rena, kde má představení? Máte na Maninách? No, máme teď konc, máme příští týden, hrajeme v Praze večer. Koukejte na naše Instagramy, to bude úplně nejjednodušší, tam dáváme úplně ovšem vidět. Ale jinak si jezdíte po celé republice a já teda jsem nadšená, protože jinak jsem si představovala, jak já to budu číst a budu jí vyprávět obsah. Ale tím, že já nesnáším čtení, tak vlastně jsem se naučil způsob, jak to předat lidem, který taky moc nemají rádi čtení. Připravujeme i knížku na to, která vlastně je knížka pro lidi, kteří nemají rádi knížky, že přečtete si tu knížku. Ale pak si ji možná přečtete. A víte prostě, že Petr je spisovatel knih. Teď Petra jsme hrozně mu ublížili, protože Petr, kolik jste napsal knih? 20? Ne, to je jedno, to není kolik? Pro mě, nevím, 30. No tak vidíte, knih. A to jste fair, ale já jsem přečetl jednu knížku, která se jmenuje Zak a Zulu jdou s dinosaurem. Je to takový... Mámin životopis jste nečet, náš společný? Já jsem ho žil s dovolením, ten životopis. To je pravda. Ale... No, mě by totiž zajímalo, nakolik vaším pohledem v té knížce byla autentická. Já jsem ji nečet, panebože. To by mě zajímalo. Ale udělávám... Z toho já bych mohl být masochista, abych četl intimní výpovědi své vlastní matky. Já jasně jako spíšu stand-up, mi to stačí. Udělám vám radost, včera mi přistála v telefonu fotka, Aleš Cibulka jel autobusem a napsal mi, to jsem ti musel vyfotit, a tam jela paní a četla naší společnou knihu. V tom autobuse hltala knihu, kterou jsme spolu napsali. Vy jste to vlastně napsali spolu, ano. Ten o nás ví hodně, Petr. Ano. Ajajajajaj. Vy teďka žijete už materiál na druhý díl té knížky. Já vám pro dnešek poděkuju, protože už mluvíme asi 3/4 hodiny, ale vůbec to nevadilo, hrozně rychle to uteklo. Děkuju vám za návštěvu u nás ve studiu. My děkujeme vám za pozvání. My jsme nevěděli, jestli něco budete říkat, my jsme chtěli poděkovat velmi rychle. Já jsem se chtěl odmlčet a teďka řeknu, že diváky posílám na to nejlepší z dnešního rozhovoru na web blesk.cz, anebo si to můžete přečíst v zítřejším vydání tištěného deníku Blesk.